Ahoj přátelé. Dnes vám povíme příběh, který dokazuje, že všechno je možné, zvláště pokud o to velmi stojíte. Tak si ho užijte. Život někomu naděluje samé dárky a k jiným je neuvěřitelně krutý. Ale berme ho takový, jaký je, a se všemi těžkostmi se pojďme vypořádat se vztyčenou hlavou. V roce 2011 měla Gabi Šulová podezření, že po ošklivém pádu při bruslení není něco v pořádku. Nejdřív to vypadalo jako obyčejná modřina, ale všechno bylo mnohem vážnější. Diagnóza zněla osteosarkom. 9letá Gabi musela jít do boje s rakovinou. Jak to bývá, každá válka si vybírá svou daň. Po 3měsíčním kurzu chemoterapie podstoupila Gabi takzvanou rotační plastiku. Během zákroku byla odstraněna kolenní češka postižená rakovinou, poté byl zbytek nohy otočen o 180 stupňů a znovu připojen ke stehenní kosti. Takový postup zanechává pacientovi poměrně velkou mobilitu, i když vypadá děsivě. Ale pokud jde o dítě, jsou jeho možnosti pohybu výrazně omezeny. Rodiče dívky se svěřili, mluvili jsme o tom s Gabi a dívali se na videa o životě lidí po rotační plastice. Zjistili jsme, že rotační plastika nemá absolutně žádné nevýhody až na to, jak noha po operaci vypadá. Ale když se přesto přenesete a soustředíte se na kvalitu svého života, tak jde o jednoznačnou výhru. Gabi řekla, že po operaci měla jediný sen – znovu tančit. Před amputací kolena se věnovala baletu a moc si přála v tom pokračovat. Toto odhodlání a podpora jejich blízkých ji hodně motivovali a dostali z nemocničního lůžka. Pověděla, nejdřív to hodně bolelo, bála jsem se na nohu stoupnout. Trvalo mi asi rok a vyžádalo spoustu hodin cvičení s trenérem, než jsem bez jakékoliv pomoci udělala první krůčky. Po roce jsem zase tančila na jevišti. Dnes je Gabi Šulové 14 let. Znovu tančí, účastní se soutěží a motivuje mnoho dětí, které rakovinu porazily, ale náročná rehabilitace je teprve čeká. V budoucnu se chce stát lékařkou, aby vynalezla lék na rakovinu. Pověděla, když dokážu porazit rakovinu a žít s protézou a naučit se dělat všechno znovu, pak věřím, že dokážu všechno. A má pravdu. Pokud si člověk něco moc přeje, dokáže toho hodně. Ať se děje cokoliv, splnění našich snů je pouze na nás. Nevěřte nikomu, kdo tvrdí, že to nedokážete. Ti, kdo ve vás nevěří, nejsou vaši přátelé. Tolik pro dnešek, přátelé. Nezapomeňte dát like a odběr. Brzy na viděnou.